Právě jste darovala krev jako dnešní první dárce. Já bych se vás zeptal, co pro vás znamená darování krve? A pomoc pro někoho dalšího, pro mě dobrý pocit. A chtěla jsem si to zkusit, protože před 15 lety jsem byla dvakrát darovat. To jsem ještě neměla děti, potom jsem rodila, nebyl čas, že? Takže jsem si říkala, můžu, zatím jsem zdravá, tak ráda to udělám. A je to super. Tak dnešní darování krve je takové atypické, jelikož se nenacházíme nikde v ambulanci, ale v horském hotelu Sepetná, při takovém hezkém podzimním ránu. Zeptám se vás, jestli toto prostředí pro vás něco znamenalo více, jestli vám bylo příjemnější toto darování krve. Určitě je pravda, že do Ostravy se mi moc jezdit nechce, takže tady to bylo takové, že zkusit to znova po těch letech v příjemném prostředí bylo fajn. Určitě to hrálo roli. Já se vás teda zeptám, co pro vás znamená darovat krev. Tak asi, když člověk má tu možnost a je dostatečně zdravý, tak to vnímám jako nějakou povinnost. No. Přiznám se, že jehly krev a to úplně nemiluju, ale když člověk tu možnost má, tak by asi měl. Popíšete nám trošku ten celý proces z vašeho pohledu? Tak je to vždycky velmi příjemné. Dostali jsme rohlík, dostali jsme nějaké občerstvení, projde člověk nějakou základní kontrolou, pak ten samotný odběr, je to bez problému, je to rychlovka, za půl hodiny je člověk pryč. Bylo tady tohleto prostředí horského hotelu Sepetná pro vás příjemnější než třeba nějaká ambulance nebo nemocnice? Tak příjemnější prostředí to určitě je, i vzhledem k tomu, že si člověk může tady pak posedět v restauraci na chvíli, nebo že si to trošku užít a je to člověku blíž. Já sám teď pár let jsem nebyl darovat, protože nějak to bylo náročnější a jsem rád, že jsem se takhle k tomu mohl zase vrátit. Právě tady probíhají teda mobilní odběry. Zeptal bych se, jestli mi o nich něco málo řeknete. Tak mobilní odběry se dělají kvůli tomu, abychom byli blíž našim dárcům a abychom získali samozřejmě i více krve, jelikož těch dárců není mnoho a takhle můžeme být tím lidem blíž a taky podpořit nějaký jako team building, kdy jako lidi v různých firmách si můžou takhle společně spojit a udělat dobrou věc a zachránit někomu život. Zeptám se, jak moc mobilní jsou tyto mobilní odběry, kam všude můžete dojet? Tak jezdíme různě po firmách, v divadle jsme byli dokonce Jiřího Mirona, tady dokonce i na Sepetnou jsme važili dlouhou cestu, takže určitě kdo se přihlásí a bude tam dostatek dárců, tak přijedeme prakticky, nechci říct kamkoliv, ale kamkoliv. Mohla byste nám trošku popsat ten celý proces tady tohohle mobilního odběru? Tak my přijíždíme vždycky do firmy nebo do té instituce kolem té 7 hodiny raní, nachystáme se, musíme se vzít opravdu spoustu toho zařízení, aby jsme byli schopni opravdu odebrat tu krev na jakémkoliv pracovišti. Potom před tou 8 hodinou začínáme odebírat první dárce a odjíždíme z té firmy zhruba kolem tak té 1-2 hodiny a během té doby jsme schopni odebrat zhruba 35 dárců. A kam ta krev potom putuje? Ta krev putuje do fakultní nemocnice, my jsme z fakultní nemocnice a je určena vlastně pro naše pacienty a pro pacienty městské nemocnice v Ostravě. Tak já se vás zeptám, co pro pojištěnce znamená darovat krev? Mají z toho nějaké benefity? Tak určitě Všeobecná zdravotní pojišťovna se snaží motivovat naše pojištěnce, aby darovali tuto vzácnou tekutinu, která je ve zdravotnictví takhle důležitá. Máme v rámci preventivních programů přímou podporu dárců krve, a to jak těch prvodárců, kde máme vlastně podpořenou tuto aktivitu 500 korunovým voucherem, které je možné čerpat na pohybové aktivity. A pro násobné dárce, opakované dárce, kteří mají alespoň 2 odběry za sebou, tak mohou čerpat benefity až ve výši 4 000 korun, kde je 1000 korunový příspěvek na dentální hygienu a 3 000 korun u partnerů, kde je možné opět ty rekondiční, rehabilitační aktivity a pohybové aktivity čerpat. Jinak máme pro naše dárce připraveny vouchery, které máme ve spolupráci s našimi partnery, to už jsou smluvní partneři, právě na různé zase výhody v oblasti těch komodit, které nabízejí ti partneři jako takoví. Zeptám se, po tady té motivaci zaznamenali jste nějaký nárůst dárců? Je to hodně sezónní a hodně aktivita dárců krve souvisí i s celkovou situací, která právě panuje v Ostravě. Bavíme se nyní o té ostravské situaci, kdy je
z řady důvodů méně dostupná ať už dopravní situace, která komplikuje dostat se do krevního centra ve fakultní nemocnici nebo jinde, takže se snažíme motivovat naše pojištěnce, aby se dostali buď to k terénním odběrům krve, které probíhají přímo na pobočce v Ostravě, nebo u našich některých partnerů máme zájem toto nějakým způsobem skoordinovat i se zdravotním ústavem v Ostravě, který také má odběrové místo zase pro své aktivity v našem objektu, takže rádi bychom tuto spolupráci rozvinuli, aby skutečně pojištěnci, kteří se rozhodnou darovat krev, tak těch omezujících podmínek měli co nejméně. Tak už i vy jste teda přišel teďka darovat krev. Já se zeptám, povíte nám něco o tady té akci? Tak já jsem hlavně dlouholetý dárce krve a jsem dárce krve kvůli tomu, protože jsem zdravotník, jsem lékař a vím, co to znamená, když někdo potřebuje krev. Proto jakákoliv akce, která je pro prvodárce, anebo vůbec pro dárce, a ještě je to marketingově takhle dobře zvládnuté, tak je úplně úžasná, protože my se snažíme taky každý rok vymýšlet nějakou marketingovou akci, která se víceméně neschledává s moc velkým efektem. Trošku nám do toho fušujou takové komerční plazma centra, které schválně nechci jmenovat, ale ti nám do toho trošku hážou vidle, protože pouze hematologická oddělení jsou schopni zpracovat komplet všechny složky té krve. A že to je tady na Sepetné a že to má ten bonus nějakou slevu na ubytování pro ty dárce a že jsou na zdravém vzduchu a že zrovna dneska svítí sluníčko, je opravdu úžasná věc. Tak zeptám se teda i vás na váš pohled na dnešní akci. No, my jsme samozřejmě velice rádi, že můžeme uvítat tak významnou akci, jako je samozřejmě darování krve v našem hotelovém zařízení. S pokorou a s úctou vlastně hledíme na všechny dárce krve, kteří vlastně i zdravotníky, kteří vlastně přispívají k tomu, aby naše společnost byla zdravá a silná. Propojení toho místa hor, sportu a darování krve nám případne jako prostě úžasné v tom celku jako takovém, samozřejmě i v odpočinku a v relaxaci, která je potom samozřejmě potřeba po tom darování. Takže za nás asi ideální propojení hor a darování krve a života jako takového, protože to za mě snoubí hlavně sílu toho života. Jak tady probíhal den pro dárce krve, když tady přišli? Vlastně zaregistrovali se, dali si snídaní, proběhli vlastně klasickým administrativním kolečkem a poté ještě se napojili, odpočinuli, byli pod lékařským dohledem, tak jak musí být a potom někteří zůstávají, někteří musí pracovně zase zpátky, takže je to individuální, to ukončení. Myslíte, že tady tohleto prostředí hotelu Sepetná a celkově tady pod Lisou horou v Beskydech darovat krev přece jenom asi musí být o něco příjemnější než jet na ambulanci nebo někam do nemocnice? Je to dvousečné, samozřejmě je to zase z ruky pro někoho, mnoho dárců krve má nějaký svůj program, je pondělí, takže každý to má malinko jinak samozřejmě nasměřovanou. Byli bychom moc rádi, kdyby v tom mohli pokračovat, kdyby i ta osvěta a stala se v tom určitá pravidelnost a informovanost těch dárců krve, aby přijeli si odpočinout. Snažili jsme se to podpořit vlastně pobyty ze neděle na pondělí za velmi jako příznivé a nákladové ceny, takže budeme moc rádi, když se to stane tradicí a bude to minimálně 2krát do roka se moci u nás uskutečnit a viděl jsem i naše kolegy z práce, že vlastně to opravdu evokuje, když je to na tom místě, tak vlastně evokuje zrovna nás, tady ty místní k tomu, aby jsme rádi šli darovat krev a pokud mě projdu kolečkem a pustíte mě dál, tak budu moc rád, když budu moci dneska darovat já taky poprvé. Teda. Já vám děkuji za rozhovor. Já děkuji. Já bych chtěla poděkovat všem dárcům krve, kteří dorazili dnes na Sepetnou a myslím, že to byla velice vydařená akce, kterou zopakujeme zase na jaro, tak tímto bych vás chtěla všechny moc pozvat. Přijďte a podpořte nás a podpořte naše pacienty.